OK, takže já zdravím všechny určitě druhý tady vedry a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát tu máme opět další IO hru. Nějakou chvilku jsem ji nehrál, protože nebyly tak nějak žádný nový, který by byl zajímavý, ale teďko vyšlo Mope IO, což je vlastně takový simulátor života zvířat. Každopádně, jsme tady na začátku a máme možnost začínat jako myška, nějaký shrimp, to je nějaká kreveta, jestli se nepletu, a máme tady chipmunka. Každý z nich má určitý biom, ve kterém se pohybuje, takže na začátku asi vezmeme, já nevím, chipmunka, který se pohybuje na ledu a na sněhu, a máme vlastně věci, které žereme. Tady to je úplně dokonalá interpretace toho, jak funguje voda, lidi, jo. Tady to je prostě voda a díky té vodě, když vlastně mačkáte levý tlačítko, tak se pohybujete takhle rychle. Já si myslím, že tohle, kdo tuhle tu hru nezná, tak já nevím, nebyl na YouTube posledních pár měsíců nebo posledních pár týdnů, řekněme spíš, ta hra je celkem nová, nebo aspoň nová na YouTube. Máme teda požírat tyhle ty červený kolečka a vyhýbat se predátorům, kteří jsou v červených kolečkách. Tohle je velká houba, do které asi aktuálně nepůjdu. Prasátko tam sežralo to. A už jsme sežrali dost houbiček na to, aby jsme se proměnili v nějaký další zvíře. Takže teď si můžeme vybrat, jestli chceme být králík, jestli chceme být lední králíček. Já chci být lední králíček. Já chci zůstat tady v ledním biomu a miluju zimu, protože dneska je mimochodem lidi první den, kdy tady v Praze sněžilo, takže musíme na počest toho si brát nějaký lední zvířátka. Tak jo, jdeme hledat nějaký červený keříky. Nevím teďko, co může jíst králíček, to si úplně nejsem jistý, ale vím, že tyhle ty červený keříky obžírat může. Ještě nemůže žrát houbičky, což teda je blbý pro něj. A tady poměrně, co je tohle za zvíře? Vím, že tohle mě může sežrat, ale já nevím, co to je za zvíře. Já opravdu spoustu těch větších jako neznám, nepoznám. Tak si musíme dávat bacha. Každopádně, tady máme, takových borůvek! To bude antioxidantů. To bude mňamka. Tak, houbičky stále jíst nemůžeme, chybí nám kolik? Ještě 200 exporu dalšího zvířete, teda ne 270, pardon. Už ani to ne. 140, tady to všechno sežerem, tady se nám spawnuly další borůvky. Já teda nevím, jestli bych to měl říkat borůvky, je to redberry bush. OK, tady to není úplně prostředí, ve kterém bych měl být. To je vodní prostředí a vody, já se jako králíček bojím, králíci nemají rádi vodu, OK. Tak jo, máme další level, další vývojový stupeň a teď můžeme mít prase, krab nebo tučňák. Jak se mi tučňák, se líbí, jak se klepou. On se neklepe, sakra, můžou tučňáci žrat houby? OK, tučňáci žerou houby, dneska jsem si něco naučil. Lidi, tahle ta show, ne, že by to byla nějaká show, ale prostě tenhle ten pořad vás naučí, že tučňáci žerou houby, to se nikde jinde nedozví. To je prase, nebo co to je? Pryč před prasetem. Pryč do díry, chci se mu utíct. Nechá mě bejt, utečeme mu. Zdrhej tučňáku, zdrhej do další díry. Sakra, nahání mě tady prasečák, má se mnou nějaký problém. Nevím, co jsem mu provedl, ale chtěl mě sežrat. No, každopádně jsme to přežili, máme zase plný životy a musíme doplnit vodu, protože voda je vlastně to, co nám umožňuje takhle jakoby se chargeovat a zároveň, když budu mít málo vody, tak prostě umřu. A ty seš co tady? Ale, ty se mi tady líbíš. OK, ten mi asi uteče, že? Nebo ne? Nabudneme ho? Sakra, já jsem měl myšku pryč. Z tohohle displeje, z tohohle monitoru. Počkej, on se vrátil. Potřebuji, já tě nabodnu. Pojď, nech mě nabodnout svým tučňáčím. OK, tak co uděláme? Tak já se tady vezmu tuhle ňamku a on mezi tím uteče a já se za ním pak vydám. Nebo ne, ani se mi to ani nevyplatí, za chviličku už máme další zvíře. 437 expu, ještě jedna houba, máme to tam. Jej, takže co chceme být? Můžeme být buď nějaká, ne, to je krtek, moul je krtek, můžeme být chobotnica, nebo ne, to není chobotnica a síl je tuleň. Já se omlouvám, já na ty překlady jsem příšerný, mě to vždycky trvá strašně dlouho. Teď ho můžeme zabít? OK, tak můžeme ho sice zabít, ale nejspíš bychom dopadli dost špatně. Ten má nějakou ochranu z nějakého důvodu. Co ty se začíš? Ježiš, tamhle je mrož, lidi, musíme dávat bacha na mrože. A tady na ty parchanty taky. Oni jsou nepříjemní, oni jakmile vás uvidí, tak vás sežerou, ani nemrknete. Ale už bych každopádně rád někoho ulovil. Ty mě tady tak provokuješ a on se jmenuje Mope.io, to mě na tom štve nejvíc. Počkej, já mu to ukradnu. A on mě za to sežere. Ne, on mě sežere. OK, to není dobrý, to není prostředí, ve kterém bych měl být. Nějakým zázrakem jsem tohleto přežil, teda vůbec nemám tušení jak, ale a teď po mně jde, to je jelen? Mordy je jelen, predátor. Sakra, tady se mi vůbec nelíbí, kolik toho je. Tady je zebra, okej, zeber se tolik nebojím. Minimálně ne v ledním biomu, ale to. Už musíme sehnat lidi zase nějakou vodu.
tamhle nahoře něco je. A já přemýšlím, jestli tohle to není tuleň. Já nevím, proč jsem přesvědčený, že je, ale to je přece blbost, aby byl na ledu, neměl by být spíš ve vodě. Podívám se, jak se mu daří ve vodě. OK, tady počkej, tady ještě sežereme tyhle ty kuličky. Jo, a už můžeme procházet těma červenýma keříkama, mimochodem, to je super. Tak, a tohle žrát nemůžeme. No na vodě nevypadá, to nevypadá jako, že by se mi nějak extra dařilo. A tamhle je Nevia, což je teda Jirkovo jméno. To nevím, jestli úplně bude Jirka, ale jestli jo, tak je to hustý. Čau, zdravím Jirko. Vím, že Jirka tohle taky natáčí, ale asi bude pečí pravděpodobně, že to Jirka nebude. Tak, máme další vodičku a chybí nám ještě 200 expů do dalšího zvířátka. Mimochodem, tady už máme tyhle ty velký houby a my ještě nemůžeme ničit, protože nejsme dostatečně predátorští na to, ale předpokládám, že od dalšího upgradeu, což máme teď, budeme samozřejmě sněžná liška, tak už je ničit můžeme tyhle ty houbičky, jestli se nepletu. Tyhle ty velký, no tak, řekni mi, že to jde. Prosím. Ne, já ještě nemůžu ničit. Až budeme moct ničit tyhle ty houby, tak budeme mít pořádný boosty, ale prozatím se musíme smířit s tím, že musíme požírat tyhle ty malý. To teda mi bude trvat brutálně dlouho, než se dostanu na nějaký další vůbec stupeň. To bych jak budu farmit, ale jo, hele, vezmeme tady nějakou tu houbu, tady nějaký ty bobulky a ono to půjde, dřív nebo později to získáme. Výborná věc na této hře je to, že když umřete, tak ono vám to nesebere úplně všechno, ale můžete začít s nějakou, protáhl jsem se tam nějakým zázrakem, můžete začít s nějakýma expama, který vám zbyly vlastně z toho předchozího, takže to je definitivně dobrý. Tak uvidíme, jak se, jo, lišce se úplně na vodě nedaří, takže to není zrovna pozitivní místo pro mě. Jak koukám na tu mapu tam vpravo nahoře, tak zas ten ledový biom není tak velký oproti třeba tomu vodnímu. To jsem z tohohle překvapený. No hele, musíme sežrat ještě tady ty bobulky, nějaký ty hobby, co mi vůbec dává nejvíc těch věcí, co tady jsou. Já bych řekl, že ty mě nebudeš žrat, ne? Don't kill me. Jmenuje se Don't kill me, ten by mě přece nezabil. Když se někdo jmenuje takhle mírumilovně, a tamhle je predátor. Chlapče, nevšímej si mě, já jsem jenom malinká lištička. Nevinná, hodná. Tak, počkej, prospeme se tady. Ne, jsem moc tlustej, ne, nejsem, paráda. Asi jsem držel dobrou dietu. Tak tady už nám začíná normální biom a už máme další úroveň, takže teď můžeme být sněžný sop, nebo jak se tomu říká. Já občas s těma překladama fakt tápu, pokud řeknu něco špatně, tak prosím, nedávejte dislike. Nedávejte ho, prosím, mě by to zrujnovalo život. Já bych se s tím nedokázal vyrovnat. Ok, tamhle ten mě chce, takže tomu nedáme. A já doufám, že už teď jako ten sněžný sop už. Ježišmarja, prase. Prase je tady a jmenuje se Rekt a já doufám, že nedostanu Rekt. Počkej, pojď sem, Pocket Boy. Jak to se tam může schovávat? Ne, ušetři mě, ne! Sežral mě nějaký hroch nebo co to bylo? Sakra práce, to jsem si nezasloužil, takovej nevinný sněžný sobík, ještě mám takovej roztomilý, počkej, co to mám na tom, já mám sobíka na triku, já se teď uvědomil, že mám sobíka s fajfkou na svetru, ne na triku, a oni mě u něj sežerou, strašný, příšerný, ty lidi nemají sletování. No každopádně vracíme se teda zpátky k tuleňovi, chceme to zpátky, možná zkusíme teďko vodní biom, dlouho jsme nebyli, teda dlouho, ještě jsem tam nebyl nikdy ve vodním, já tu hru hraju po druhý životě, takže vezmeme, Squid není chobotnice, Squid je olyheň, Google Translator mi pomohl, jo, já jsem se nemohl vzpomenout na to slovo, já jsem věděl, že to není chobotnice, je to fucking olyheň, takže jdeme si vzít olyheň a co můžeme dělat, můžeme používat ink, když, to je ten, ink je, no do prčic, člověče, já vůbec nechápu, jak je možný, že já si nemůžu. Počkej, co jsem to provedl? Já jsem automaticky, já jsem nedával pozor na upgrade a je ze mě teďko morský koník. Znáte to, když nedáváte pozor a je z vás morský koník, já jo, a je to dost divný. Každopádně jo, jsme morský koník, tak se s tím asi nějak smířím a budeme pokračovat dál. Tamhle je Stingray, to je Rainok, nebo takový, nech mě. Počkej, co můžu dělat? Schovat se, utíct, pryč, ne, ježíš samej predátor, tady se mi to vůbec nelíbí, tady je to velmi nebezpečné prostředí, ok, vypadá, že jsme zase na chvilku v klidu, tak já jsem vůbec nestihl doříct to, co jsem chtěl říct, ale hej, nějakým způsobem jsme se z toho dostali a už budeme mít další vývojový stupeň, takže teď můžeme být jelen a nebo jellyfish a taky můžeme, počkej, pojď sem, kam zmizel, on se schoval. Ten parchan se schoval. No, každopádně teďko jsme jellyfish, což je zase ty překlady, no a jsme tam, kde jsme byli. Já vůbec nevím, jak se, ježišmarja, tady jsou všude predátoři schovaný.
To se mi vůbec... Mám pocit, že máme problém. Lidi. Ne, nějakým způsobem jsme to zvládli. Nevím, co mě zachránilo, nevím, proč po mě teda teďko nešel. Jellyfish je... No jellyfish je prostě jellyfish, že jo? Já vůbec nevím, jak bych to přeložil. To překládá se tohleto vůbec. Tamhle jsou nějaký další predátoři. Já bych se tady potřeba procpat. Halo. No dobrý, nejsem zas tak tlustej. A chci tuhletu houbu. Aha, tak já ji zabít teda nemůžu. A pokaždý něco dělá dvojitý Včko. Já teda nevím, co dvojitý Včko dělá teďko u mě, když jsem jellyfish. Ale vím, že u nějakých zvířátek to dělá nějaký special effect. Ježišmarja, tady jsme úplně... Já nevím, co jsou tyhle zelené věci, ale našli jsme tady pořádný jackpot. Tak teď můžeme být želva a nebo zebra. Tak já chci být želva, protože... protože jsem tady zrovna měl tohle. A počkej, a my musíme rychle na souši. Můžeme se pohybovat na souši teďko. A tady budeme v pohodě. Mimochodem, když jsme na souši, tak můžeme jít takhle do krunýře. A budeme kompletně v pohodě. Ale dochází mi rychle voda, takže já zkusím sebrat tuhle tu houbu, která mi toho dá fakt hodně. Šízničím. Hodně expu, kodějte se na ten boost z toho šílenej. A musíme rychle zpátky do vody, než umřeme. Protože to by nebylo dobré. Umírat není dobré. A počkej, pojď sem, ty parchante malá. A sežral jsem ho, sežral jsem všecko, co tady máme. Všechny okolo sebe sežeru. Jsem nenažraná želva a želva nemůže požírat želvu. Evidentně tahle hra nepodporuje kanibalismus, což je asi dobře. I když u nějakých vyšších predátorů to určitě bude. Tak a už jsme skoro na dalším vývojovém stupni. Já teda upřímně nejdál, kam jsem se dostal, byla ta želva, když jsem hrál tak single. Takže uvidíme, co tam bude teď. A oni všichni utíkají. A je tady Reynok. Reynok, s Reynokem si nechci zahrávat, to je špatný guy. Tak, máme tady nějaký další zelený blbosti. Já bych to měl nějak pojmenovat. To jsou možná nějaký chaluhy nebo tak něco, nějaký řasy, že? To by celkem sedělo, tím se živím. My můžeme být Reynok. Nice. Tak teď jsme už pořádný predátor. Ne, nejsme větší predátor než tahle ta věc. Můžeme šokovat elektrickým šokem zvířata. OK. Ale evidentně vzdal moje lovení, tak to jsem rád. Ještě jsem ten šok neskoušel. Aha, takhle on se používá v nějakém radiusu. Mě zajímalo, jestli je to jakoby poškodí nebo něco, tak to jdeme zkusit, ale tamhle je nějaká, to už je vloženě nějaká krakatice malá, takže s tou si zahrávat fakt nechci. To radši si tam nechám požírat. A už máme skoro 10 000 expů, což teda já vím, že pro vás to bude asi málo, vy jste zvyklí na trošku jiný číslo, ale pro mě to je dost dobrý. Já jsem na sebe hrdej, půjdu se asi pochlubit, mám se brzo. Zničím tě! Ona mě pobudala, tak to jsi udělala naposledy, ty mrcho. To jsi udělala naposledy. Pojď sem! Mám jí, sežral jsem jí a máme z ní všechny XP. A teď budeme sežráni my. Papara. OK, super. Podařilo se mi utíct nějakým způsobem. Ty jo, vidíte tady všechny ty. Ježišmarja. Takových expů. Možná se dostaneme dokonce na další vývoj, což je popravdě mnohem víc, než co jsem doufal. Jsme aktuálně 68. na serveru. To nevím, jestli je dobrý, ale mám pocit, že tady nějakých 200 hráčů, takže nejsme úplně nejhorší. A nechápu, jak ty topoví lidi můžou mít několik milionů, prostě to oni mají 2,5 milionu. Lidi, mimochodem v komentářích se můžete určitě pochlubit, co máte na vysokých vývojových stupních. A už tady máme Pufferfish a co naděláš, jsem najednou stejný druh jako ty, chtěl mě zabít, ale tohle je taková ta nafukovací ryba. Co může poškodit ostatní, jo a počkej, tohle, to se stalo tady co jako? Teda může poškodit ostatní tím, že se nafoukne. Je docela dobrá ochranná mechanika, jsem vůbec nevěděl, že to tady třeba je. Tak máme 15 000 expu a fakt bychom už potřebovali začít hrát ostatní, protože teď už nám tyhle ty věci nedávají dostatek. Ty nám dávají po stovce a to bychom fakt sbírali neuvěřitelně dlouho. Uvidíme, jestli můžeme zničit, jo, můžeme už zničit tyhle houbičky. Jej! Konečně, tak tyhle nám dají hodně expu, což je dobrý, pojď sem, kam jdeš. Pam. Tak máme tady krabíka, počkej, krabíku, pojď sem. Co ty tady zkoušíš, já o tobě vím. Nemůžeš tam být pořád, ok? Nemůžeš být pod tou vodou pořád. No jo, a máme ho, nechci být, chobotníčáku hnusná. Běž pryč z mého života, nemám zájem. Nemáme zájem, strč si svoje časopisy do zadku, nepotřebuju, nechci je. No, já znam, to jsou takový ty lidi, co vám zaklepou na dveře a spou vám časopisy, pojď sem. Ty seš můj. Je zelený, takže bych ho měl zvládnout. Tak ho nezvládnem, protože se schoval. Já vůbec nevím, jestli mají nějaký ty keříky pravidla, jestli vás to třeba po chvilce vyplivne samo, nebo jestli můžete
Můžete se tam do nekonečna schovávat. Vlastně ani nevím. Já pak o téhle hře mám velký kulový, ale zatím mě baví. Daří se mi mnohem víc, než se mi dařilo předtím. A pojď sem. Pojď sem. Počkej, co zkoušíš? Na mě nemůžeš, ale na tohohle šmejda bych chtěl. No, já bych ho eventuálně jako chtěl dostat, ale vypadá to, že ve vodě je přirozenější než já, takže bohužel mám smůlu. Tak a tenhle ten se tady jako asi zasek, nebo já nevím. Se tam dívá prostě do keře. Můj život nemá smysl. Měl bych se zabít. Houba. To je moje houba. Trhni si. Mě to chtěl sežrat. Tak a co s tebou, chlapče? No jako, rád bych ho sežral, nebudu lhát. Já mám low water, ale mě to ani nedošlo. Tak, kolik ještě expo mi chybí? Ještě 5000 expo, jestli počítám dobře. To bychom mohli zvládnout. Pojď sem. Sežral jsem ho já. Fuck yes. No, jak já vím, že jsi větší, ale mě nic neuděláš. Já jsem tvůj kamarád. tady máme nějakou, tady je morský koník, což je pro mě už teďko pleb stádium vývoje, se nepletu. Už je docela nízko. Ne, on mi ho sežral. To ti nedaruju, ty parchante. Nafouknu se na demonstraci toho, že mi to fakt strašně vadí. Vždycky lidi, když vás v životě bude něco štvat, tak se prostě nafoukně. Au, tamhle predátor. A já můžu být už taky swordfish, což je mečoun. Mečoun je swordfish, jestli se nepletu. A to už můžeme požírat tyhle šmejdy. Aha, to je naše předchozí stádium vývoje, tak uvidíme. Počkej, jo. Ronaldo, počkej, hele, Ronalda miluju. Ronaldo, pojď sem. Ubodám tě k smrti, Ronaldo. Ronaldo, neutíkej mi, já chápu, že jsi fotbalista a utíkání je tvoje profese, ale... bože, zase simuluje, zase, oni mě zničili. Počkej, pojď sem, pojď sem. No tak to jsi teda pomohl, to jsi, ty, wow, ty jsi mi to nandal úplně. Co tady dělá prase na vodě, lidi? Já si teda nejsem expert, ale mám pocit, že prase na vodě nebude úplně doma. Ale s nějakým zázračným způsobem mi stihlo utíct. No nic, tak my se musíme vrátit do vody, protože to už opravdu není naše doména. bože. Tohle je fakt strašná sranda. Strašně mě to baví pozorovat, co tady za zvířata. A hlavně, když tu hru hraju takhle poprvé, tak je to pro mě úplně něco takového nového. A my máme taky takhle podvodní chargování, jo? Počkej, ty seš pro mě nebezpečný, že jo? Ano, ty seš červený, tak jo. Tady je nějaký luk a všichni se najednou začali schovávat. Ne, oni mě kousají do vocasu, to je můj vocas. Nechte mi můj vocas. Hoďte si svýho. Jo, tak tebe taky úplně nechci. A líbí se mi, že po mně nikdo nějak extra nejde, ačkoliv tady všude vidím predátory. Tak po mně fakt nikdo nejde. Tebe bych chtěl. Pojď sem. Ne, on to všechno sežere. No tak nic, tak si musíme si vystačit s chaluhama. Tahle, tady je Stingray. A ten mě pobodá. Koukejte, jak mi dá teďko šok. No tak nic. A počkej, tak tebe bych mohl sežrat. Ne, proč tě nemůžu sežrat? Jsi až moc malej, jo, okej. Tady fakt všichni přede mnou utíkají. Já chápu, že jsem dobrý, ale... No, ne, on mě obráčil, on se tady podělal a teďko, fuj. Počkej, já se tam rozjedu, on nebude nic čekat, he is nic netušit, tak nic, počkej, tak jo, ty seš můj kamarád, tak a, ne, já ho teď nemůžu nějak vystarnadit, tak vezmeme si aspoň tady tu houbu, sežereme z ní všechny expy, když už tady, ty parchante, no tak ty jsi teďko, to je tak strašně frustrující, že prostě nemůžu. God damn it. Tak aspoň pobudáme tuhle tu jellyfish, co si tady dovoluje na všechny. Mám jí, konečně jsme někoho sežrali. Ačkoliv mám pocit, že mi to skoro žádný XP nedalo, protože to je asi jellyfish je jenom strašně základní stupeň vývoje. Možná všimněte si, že tyhle ty červený bobulky už mi nedávají fakt skoro nic, což... Je trošku deprimující, popravdě ani tohle to mi nedává skoro nic. A tamhle je něco, s čím si úplně nechci zahrávat. Tak, jdeme sem a fakt už teďko jediný, co musíme hledat, jsou ostatní rybičky na sežrání, no. Nesmíme nechat sežrat sami sebe. On tamhle tím může projíždět, to je dobrý vědět. A tady je želva. A želvu bychom měli teoreticky být schopni zabít, ale prostě tady jsou všude ty schovávací kanálky a... Co má s tím člověk pak dělat? Jo, tady se něco děje na souši. Pánové, nechcete přesunout svůj boj na vodu? Ne?
Ne, dobře, tak fajn. že bych tam jen tak nenápadně ulovil nějakého suchozemského tvora. Tak prej ne dneska. Dobře, já nechápu, jak je možný, že jsem ještě neumřel, už jako fakt dlouho hrajeme a ty seš stále můj nepřítel a máš pěkný skin, pěkná vánoční chobotnička nebo co to bylo. Tak jo, tady máme houbu. A do toho že by se mi podařilo někoho zabít? Ne, no jasně, že ne. Ah, bože. Fakt na tohle, no, počkej, ale teď máme šanci, yes, já ho zabil a máme do toho i houbu, konečně nějaký progres, asi 10 000 expů, nebo kolik mi tohle dalo, já ani nevím, podívejte se na videu, konečně něco, už jsem myslel, že se zasekneme takhle a nikdy se z toho neposuneme, tak ještě jednou něco takového zabít, a želvičko, zlatíčko moje, kam to utíkáš, mamma mia, no tak nic, tak, no, tady bude teďko derpovat 10 let, to nemá cenu vůbec, to nemá cenu se tady s ní zaobírat. Už jsme 40. druzí na serveru, našli jsme další houbu, super, dokonce dvě. Jestli se mi podaří oboje ukořistit, tak jsme na tom mega dobře lidi. Tak, tady máme nějaký expy. Tady máme teda další houbu, tak já ji rovnou rozbodám, snad tady není něco, by mě ohrozilo. Já jenom doufám, že mi to tady někdo nevyžere. Oh, tak počkej, co tebe, tebe nemůžu zničit, co seš zač? Ty vůbec nevypadáš jako vodní zvíře. Hopla. Ne, ona mě pobodala, ale počkej, ona tam tady nemůže. No, chudák malá. Počkej, ale co tady na mě zkoušíš jako, co? Prosím, ne. Já vždycky omylem zmáčknu nějaký tlačítko na myši a všechno se mi to podělá, ach jo. Já se oblouvám. Oblouvám se svýmu zvířátku, který teďko nedostalo nažráno. Teď tady hladový chudák malá. Tak, a už jsem fakt na tomhle stupni vývoji. Sorry. Jo, to je v pohodě. Neomlouvej se. O, byl jsem postříkán. Opět. Ale to nevadí. Mě to vlastně ani moc netrápí. Hopla. Počkej, já doufám, že se k němu můžu... tady to někdo hantí. Jmenuje se Just for Fun, nevypadá. Jo, už můžeme být oktopus! Yes! Všechny vás tady sežeru! Všechny! Mimochodem, máme nějakou disguise abilitu, což nás může. Schováme nebo co? Já úplně nevím, co přesně to znamená. Team Kraken, tak pojď sem, Team Kraken. Hopla, ne, ty seš můj! Sakra, no tak nic. Já si počkám, on tam teď evidentně jednou půjde. Jednou tam tak musí jít a já vím, že půjde a já až půjde. Tak. Já jsem jenom. Wow, já se můžu převlít za houbičku. A mám tě! A mám tě, rybo! Rybo, to je sakra práce. Já fakt na tohle kašlu. Já na to už. A tenhle mi zase. God damn it! Nesnáším svůj život lidi. Nesnáším fakt svůj život, protože tohle není možný. Jak mi každý utíká. Ale to nevadí. Teď už jsme tak vysoko, že je dost málo pravděpodobný, že nás něco sundá. Zkusíme nahodit asi tu trapku, ale ještě tady sežeru všechny ty ňaminky tady. A ty myslím, že končíš? Ne, končíš? Končíš, pane? Aha, tak ty končíš. Ne, nikdo nekončí, protože tohle mi zase uteče. Ano, samozřejmě. Bože, no tak se převlíkneme za zelený kolečko a budeme předstírat, že tady nejsme. Ježiši, to je skvělý, jak se můžete takhle vydávat za ostatní věci. Neříkejte mi, že to vám to nepřijde dokonalý tohle. A tohle ten pořád ví, že to tam jsem já. A tohle ten to nevěděl třeba. Pojď sem. A zase, počkej, ale na mě to nefunguje, já jsem taky chobotnice, že jo? Já jsem taky určitá chobotnice, no, nevadí. Počkej, ale tohle bych mohl mít, pojď sem. Tomu to nemůže vycházet pořád. Jo, já někoho sežeru, yes! Byl to nějaký úplně pleb stupeň vývoje, ale hej, sežrali jsme ho. Aspoň něco. Tak, uvidíme, jestli se můžeme za něco zase převlíknout. A můžeme být zelený kolečko a pohybovat se pomaličku, nenápadně. A já mám pocit, že ty ostatní... Dobře, tak počkáme, až sem někdo přijde. Už jsme 37. mimochodem. Můžeme tady dokonce požírat další věcičky. No, tady nikdo není, tady je to úplně prázdný. Ok, tak fajn, jdeme full predator mod, nebudem se skrývat. Jako nějaký pusís. Oh, hele, co tady máme, houbičku. Já se dusím, dobrý. Říká se tomu taky dušení, pokud nemají vodu.
tomu neříká, ne? Tomu se musí říkat jinak, když je ryba na suchu. A nevím, asi přemýšlím nad blbostma. Tak co, sakra, už to půjde. Už to půjde, já bych už fakt rád se posunul na něco dalšího a teďko ty XP už jdou strašně pomalu. Čau, čau, já jsem houba. Těší mě, já jsem houba. Počkej, jemu to přijde úplně v pohodě, že jsem houba, jeho to netrápí. Počkej, a teďko děláš co přesně, jo, on se tam vejde, okej. Ale jednou odsaď musíš pryč, že jo? No tak to mi ale vůbec nevadí tohle. A teď tě sežeru a teď sežeru i tebe. No jo, úplně jak budulínek. Úplně jak budulínek, tak počkej, ale... Myslíte, že tohle... No, on je strašně rychlej. To je, u nich nemám šanci, no, oni mají moc dobrý formy ochrany. Bože. Tak, vezmeme ještě tady další. Já vůbec nechápu. Okej, tohle je hroch a napsal wow. Miluju hrochy, co píšou wow, to je můj oblíbený druh hrochu. Sakra práce, jak dlouho mi ještě bude trvat dostat se na vyšší stupeň vývoje. Tak, máme nějakou chobotnici tady. Tady máme další houbu. Jako pomalu, ale jistě se nám ty XP hejbou. Kill me. Jo, rád bych tě zabil, ale ty bys zabil mě, nebudu tě zabíjet, trhni si. Takovej bait, prej kill me. Ty myslíš, že jsem úplně hloupej, možná tu hru hraju poprvý, ale... No, dobře, chytrý, taky nejsem, jsem přece jenom youtuber, ale... No, prostě se nenechám napálit, ok, necháme to u toho. Pořádně nevyužívám to baitění, ale prostě, ježiš, mě už popravdě tady ta chobotnice nebaví. Opravdu už bych se rád zkusil něco jiného. Chtěl by to někoho najít, někoho... někoho, kdo bych skočil na mojí... Nový past. Kolik mi ještě chybí? Ještě 20 tisíc, ježišmarja. Ještě 1/4 celkových expů, co jsme doteď získali. A opravdu teď už to získáme strašně pomalým tempem. A teď, když se mi podaří zabít tohodle, tak by to možná šlo. No, tohle je chobotnička, kterou asi zabít nemůžu, ale teď bych rád zabil tohle, ať je to cokoliv. Počkej, jak to, že to... Tak to není dobrý, já dnesky skočit. Já jsem myslel, že to je... Sakra práce, proč po mně nešel hned? Jo, tady máme nějakýho morského koně. Já jsem překvapený, že po mně nešel, to byl mrož, že jo, jestli se nepletu. Mroži jsou hodně agresivní, to je pravda. To je fest pravda. Tak, podíváme se, jestli můžeme zabít tohodle, ten vypadá, že tady má ochranu. O, chudák, on se právě spawnul, aha, tak ještě není mrtvej. Co ty, líku 549. Ty, okej, Rip ty, on jde po mně, že jo? No jo, on jde po mně a já se schovám. Bugs, čus. O bože. Není tady moc... Jo, počkej, vážně, chceš se mnou hrát? Jo, co tady všechno je v té díře, sakra? Co tady ještě najdeme? No, tak ty seš můj, ty jsi mi chutnal, ty seš taky můj, ne? Není můj, ne? Ten je svůj, ale je taky můj. Máme další vývojový stupeň a můžeme být žralok, no já mám úplně jasno, jsem úplně jasný žralok, holy shit, ale potřebujeme 200 tisíc, no, tak teď jsme vlastně pán vor, ne, ještě něco se nás může žrat, no jako žralok je žere dost věcí, to je pravda, ale damn, žraloka si budu sakra užívat, tyžiš ty zuby roztomilý, vidíte, co má za zuby, má úplně roztomilý zubičky. Ok, stále nás zabíjí hroch, což se mi nelíbí, a mimochodem umím něco, ne, já se umím jenom schovat. O, tučňák jeden chuďák. Chuďáčík. Pojď sem, tučňáčíku. Chci tě sežrat. O, já nemůžu žrat tučňáka? Tak nic, tak si vezmeme houbu. Takový grupáč tady a už tamhle vidíme dalšího predátora. Sakra, jak se někdo může dostat na pozici toho, že je hroch? Tak, tým Kraken. O, málem jsem se žral. Ajajaj, tohle jsou nějaký, to budou ty, ne vorvani, ale... Sakra, já si nemůžu vzpomenout na ten jejich název, ale mám úplně jasno v tom, co jsou to za predátory. Kosatky taky ne. Počkej, co tebe, můžu po tobě, já myslím, že po tomhle můžu jít, ať je to, co je to. Zadržuj dech. O, ona mě bodla, jak se opovažuješ, ty mrcho? Okej, s tebou si zahrávat taky nechci, chlape. Ty si tam užívej svůj živůtek. Já se tady půjdu žrát bobulky jako správný žralok, to je totiž přesně to, co žraloci dělají. Skválně se podíváme, kolik expo mi dává tato houba, protože jsem to ještě doteď nezjistil. 114 tisíc a dáme tisícovku, 115 tisíc. Takže vlastně teďka už se pro nás vůbec nevyplatí farmit a už bychom měli jenom přesně takhle zabíjet zvířátka.
ačkoliv to teda zní strašně, tak jo, měli bychom zabíjet zvířátka. Měli bychom je zabíjet a měli bychom je zabíjet dost nemilosrdně, protože jinak už ty expy nezískáme. Takže jdeme hledat. Jdeme se vydat do vod. O, oh, tak ten fajn, ty tam buď. A tady z toho se nic sežrat nemůže. Nevím, proč se nemůžeme navzájem žrát takhle. Asi žraloci nemusí kůže, nebo já nevím. Ježiši. Tak tebe jsem si nevšiml, chlape. Málem mě sežral, málem na mě vyskočil, asi hromě. Já se třeba nedokážu představit, jak mě v této pozici ještě může něco zabít, ale to asi zjistím. To asi předpokládám, že zjistím. Tak jo, co tady máme dál? Oh, počkej. Kam běžíš? Ne, jak to, že jsi tak rychlej? Oh, bodni ho. Ne, proč jsi tak pomalej? Proč jsi, to si říkáš žralok? Bude kdy tohleto... Jsem trošku jsem rozlobený. Tak ten, ne, utíkej. Ještě, že ten hroch je tak pomalej. On může sežrat skoro všechno, ale je strašně pomalej, takže to je jediná moje výhoda. Ježišmarja. OK, tady to je oblast hry, která se mi úplně nelíbí. Samej nepřátelský predátor. Takže to radši zkoušet nebudeme. OK, má pěkný jméno, pěkně dlouhý jméno. Nemůžeme sežrat. Z jakého důvodu prostě nějaký zvířata žrát do, nějaký ne. No nic, tak já jdu farmit a uvidíme, jestli se stane něco zajímavého. No, želvičko, pojď sem, ty seš moje želvičko. Dělej, nenechám tě jít na souš. O, počkej. Kousni, dělej, já chci tu želvu. No tak, to zvládneš, jsi žralok. Yes, mám želvu. A ještě tady je Stingray, což je, jo, počkej. Bude mít double kill? Double kill nebo mi uteče? No. On se připravuje, počkej, trošku se mi to, ok, dobře, tam je hroch, já radši nechám, já toho Reynoka radši nechám, to sežrat od toho žraloka, než abych tady já něco riskoval. Tak dobrý, tohle to celkem šlo, získali jsme zase něco dalšího, ale stále máme strašně málo expu, takže já jdu dál hledat nějaký zvířátka na zakousnutí. Co tady máme, to je nějaký, jsou tady dvě zvířátka, jedno jsem chtěl sežrat, druhý, tak úplně ne. Počkej, já se tady musím trošku nahrát do té vody. A máme další houbu, paráda. No, tak, já jdu zase kousat a uvidíme, jestli najdeme konečně, že se mi podaří sežrat, protože mě to vždycky uteče. Sakra práce. No, tady máme Reynočka, co chlape, ty vypadáš docela na žraně, zároveň tady máme tady dva dokonce. A tohle bych chtěl já, prosím, tak ne, tak toho druhého si vezmu. Tak toho druhého, prosím. To mi vůbec nevadí, tohle mě vůbec netrápí, jestli se mi ho podaří dohnat. Tak mě to fakt ani trochu netrápí, no tak uvidíme, budeme se tady trochu plavat kolem něj, uvidíme, jestli se odsaď dostane, protože jemu tam taky tak ubývá vzduch, což jsem tak zjistil, a on odsud odtamtud bude muset jednou pryč. Tak uvidíme, jestli se rozhodne to udělat dřív nebo později. Vím, že tam pořád je. Já se na tebe počkám, chlapče. I will wait for you. OK, tak rozhod se jít pryč. No pro ně je to celkem bezpečný, no. Teď už mi asi uteče. Sakra práce. Máme tady nějakou jellyfish. Tak uvidíme, jestli se nám k ní podaří dostat. Nejspíš nás postříká, ale to úplně tak moc nevadí. Jestli tady nebude mít žádný záchranný body, tak bychom z toho teoreticky teďko mohli tady něco vyžvejknout. Ne, ona si nechala nabít ten charge. A je fuč, oh well. Snažili jsme se, zkusili jsme to, co se dá dělat. OK, zjistil jsem, že je mnohem lepší to držet pořád, to potápění, protože můžete potom úplně jednoduše nepozorovaně někoho sežrat, akorát mám pocit, že to úplně nebude bezpečný zrovna v této části mapy, takže zkusíme někoho najít a dostat ho tady z toho sníku, uvidíme, jak to bude vypadat. OK, jde tady po mně nějaký dravec. Nevypadá to, že by se mnou byla úplně spokojená, ne, je v pohodě, dobrý, zdrhli jsme, zase jsem z toho vyvás bez úhony. No, nějaká nafukovací rybka tady, nějaká mrtvá nafukovací rybka, to je můj oblíbený druh rybky, OK, tohle by mohl být predátor, ne, kraken, ne, cože, že jsi žral kraken, podělaný kraken ukončil můj žraločí výlet, ne, no každopádně lidi, náš život v této hře trval mnohem díl, než jsem čekal, že bude trvat, takže to považuji za úspěšný. Nedostal jsem se zas tak daleko, příště to zkusím víc stříhat a zkusíme se dostat mega daleko, zkusíme být fakt ty top a uvidíme, co tam je za ty nejvyšší vývojové levely, protože být kraken musí být sakra dobrý pocit, jakože sakra dobrý, jestli chápete, co tím myslím. Každopádně lidi, to je pro tohle všechno, pokud se vám líbilo tohle video, budu moc rád, když zanecháte palec hore a mějte se krásně.